myslím, že tohle se probere ve druhém bloku a teďka bych tady přivítala druhého řečníka, pana Edvarda Sekvence, s jeho prezentací. Děkuju. Já vám budu povídat, proč si myslím, nebo jsem bytostně přesvědčen, že jaderná energetika v tom pojetí, jaký známe, tou alternativou naší energetické budoucnosti už není, už má své roky za sebou. A jinak ještě krátké doplnění, ty výjimky, místní výjimky dneska poslanci vlastně zamítli, aby, takže budou výjimky pro uhelný průmysl, které se znečišťovat dál. Takhle. Takže to je vlastně smutná novinka, ale očekávaná. Moje přednáška se bude věnovat českým jaderným výzvím, takže tam budou i nějaké ty ukázky, kolik bude uhlí v té české jaderné, v české státní energetické koncepci, jaká je realita i ve světě, a podíváme se trošku, proč si myslím, že to není ekologický zdroj, zvlášť když se podíváme na to, co se zapomíná před tou jadernou elektrárnou, těžbou, po zpracování uranu, a potom je nějaký jaderný odpad taky celá problematická záležitost. Takže tohle se schválené státní energetické koncepce a vidíte tam to uhlí do roku 2040, pořád docela silný podíl. Přesto se hodně namluvilo o tom, jak se dělá koncepce kvůli tomu, že potřebujeme snížit výrobu v uhelných elektrárnách, a to žluté, to je právě to jádro, které tady budeme teďka sledovat chvíli, a tam vidíte nárůst výkonu, nikoliv obnova jaderných reaktorů v Dukovanech, a ještě stavba další navíc. Navíc výkonu, nejenom obnova těch, co jsou dukované. Takhle to plánuje stát. Do roku 2040, což je vlastně dneska tento stav, že by se ještě přidávalo Dukovanu, naprosto nereálný. Takhle je to, co se týká primárních konečné spotřeby celkové energie, nikoli jenom elektřiny, tak ta koncepce počítá s tím, že spotřeba elektřiny bude narůstat z dnešních nějakých skoro 60 terawatthodin na 74, to je ta čistá, ne tak kompletní hruba. Ale to, co je tady zajímavé, také je vidět, že ten graf vůbec nepočítá se snižováním spotřeby energie. Je tady vidět pořád víceméně stagnace, což je docela unikátní potom, a mluvil o tom kolega, vidět při té naší vysoké energetické náročnosti vyšší, než je v řadě států, tak my vlastně nesnižujeme tu spotřebu, my pořád chceme zachovávat. A je to proto, že tam jsou ty rezervy, které potom na konci se k ním dostaneme, kdy my můžeme jako snižovat, a tím pádem nemusíme tady rozvíjet tolik zdrojů těch zastaralých. Máme tady Národní akční plán rozvoje jaderné energetiky, který navazuje na tu schválenou energetickou koncepci, rozvíjí v této oblasti nových reaktorů hlavně. Říká, že se budou chystat dva nové bloky v Dukovanech a současně i dva nové bloky v Temelíně. Ty první by měly být spuštěny v roku 2037, byť občas slyšíte i 35, ale napsaných je 37, v Dukovanech dneska patrně, protože tam v tom roce by mělo dojít k vypínání těch reaktorů, které budou mít po daleko, dokonce po prodloužené životnosti. To, co se zatím stalo od té doby, co to bylo schválené, tohle bylo schválený ten národní akční plán před 3 lety, tak se s tím toho moc nestalo. Se pořád diskutuje o tom, co se bude dít, s kým se to bude stavět, a teď zjistil nový minister průmyslu a obchodu, že ty finanční efekty vlastně nejsou vůbec počtené, takže se to vlastně někam odložilo. Ale ten plán mluví o tom, že by se všechno připravilo, vybral by se dodavatel, povolilo by se to až po fázi stavebního povolení, všechny EI, územní rozhodování a další, všechno by se domluvilo a předložilo by se to v mašličkách, ty několik beden dokumentů, aby v roce 2025 ta vláda, která bude tehdy u moci, rozhodla o tom, jdeme do toho, nejdeme do toho. Asi tušíte, že my se mezi tím utratí a ten plán mluví dokonce desítky miliard korun na tu přípravu, že ta vláda už bude v podstatě rukojmím toho předchozího rozhodnutí, který nastává v těchto letech. Že těžko řekne, utratili jsme tady 30 miliard, máme to povolení, hrozí arbitráž, když bychom na to nešli, protože máme už domluveného dodavatele. To rozhodování bude hodně těžké, nechtěl bych ho dělat. Taky vznikl stálý výbor pro jadernou energetiku, máme vládního zmocněnce pana Štulera, bývalého předsedu státního úřadu pro jadernou bezpečnost. V kontrastu s tím nemáme žádný vládní výbor pro energetickou efektivitu a obnovitelné zdroje, nemáme žádného vládního zmocnence pro tuto oblasti, protože ta priorita vlády je pouze v tomto.
Ty možní dodavatelé, kteří jsou ve hře po té poptávce, která tady proběhla v minulých dvou letech, tak je hlavně EDF francouzské a jeho Atmea, to je ve spolupráci s Koreou, Spojené státy Westinghouse, Rosatom ruský, ještě korejská jedna firma a jedna čínská státní firma. Ten problém je, že Westinghouse se mezi tím dostal do bankrotu a nechce stavět elektrárny nové, rozjíždět nové projekty v zahraničí. EDF má velké obtíže, ona to dřív byla Areva, tak v podstatě to dostal se do takových ekonomických potíží, že jim museli zestátnit pod EDF svý dva reaktory, který by chtěl stavět, ještě pořád neuvedla do provozu. Tady v Evropě je obrovské zdražení, takže to asi těžko někdo půjde. Takže zbývá zájem Rosatomu a potom asijských firm. A tam je zase jako velký problém indikovaný i naším jaderným průmyslem, přenositelnost všech těch norem, projektů, jako překvalují všeho rozumění. I lidi, kteří spouštěli naše jaderné elektrárny, z tohohle mají trochu obavu, že by sem šel ty asijské výrobky, asijští dodavatelé. Takže v podstatě se nám to velmi zužuje, ten reálný potom výběr na té Rosatomu. Teď se uvažují ty, hodně se diskutuje, jak do toho vlastně, což nikdo nechce šlápnout do toho, kudy, jak to zaplatit, protože všichni vidí, že tam jsou ty problémy, že není kde vzít ty 100 miliardy, jeden blok, to může být kolem 200 miliard. V médiích jsou velmi nízký odhady, vycházející občas z nepřesných čísel nebo ze vzpomínek na to, za kolik se postavil Temelín, ale dneska jsme nejméně 200 miliard u jednoho bloku. A kde to vzít? Ani ČEZ do toho nechce jít a nemůže jít, protože tam má menšinové akcionáře a pro ně je to prodělečné, takže se diskutují různé modely. Ten ČEZ už se na to připravil, vyčlenil dvě akciovky pro nový jaderný zdroj, Dukovany a nový jaderný zdroj Temelín, kam převedl nějaké ty aktiva, ty přípravy a čeká, co bude ze strany vlády. Ta to může koupit od ČEZu nebo vyměnit si akcie, získat to do svého vlastnictví a stavit to jako stát. Zvažovalo se, že by dokonce stát koupil kompletně jaderný elektrárny i ty stávající Temelín a Dukovany. To privátní investorské konsorcium, to je model, který funguje ve Skandinávii, ale v Česku vůbec ne, že by se združily firmy, které chtějí odbírat tu elektřinu, a ty by si to koupili, zaplatili vlastně. Tak to tady fungovat nebude. A ten založený státní podnik, jak právě ohlásil ministr průmyslu, se zaparkuje a nebude se dál o něm uvažovat v této chvíli. To, co je ve hře znova, přestane se o tom malinko přestalo mluvit a nebude to tečka na valné hromadě ČEZu, tak je to diskutované rozdělení ČEZu. Některým manažerům by se hodně líbilo, kdyby se ten ČEZ roztrhl na dvě půlky, jako ty německé energetické firmy. A to klasické uhlí, jádro a velké vodní zdroje vyšly do takového starého ČEZu. Všechny ty závazky, všechno zaplacení těch všech škod a všech nákladů by bylo v tom starém ČEZu. Ten by byl 100% státní, to by se převedlo. A vznikl by tady nový ČEZ, kde by byly všechny ty moderní obnovitelné zdroje, služby a další. A tam by se dostali ty menšinoví akcionáři, postupně by se to prodalo na trhu. Stát by si zprvu chtěl nechat 51%, ale potom by to chtěl i prodat. Který úvaj tu jsou. Či jako ten moderní, který by potom na tom někdo velmi prosperoval, na ten druhé půlce, ale jedna by zůstala státu se všemi závazky. To je plán, který přišel naposledy teda z ČEZu od generálního ředitele Beneše a nelíbí se momentálně Babišovi, takže je to zaparkovaný, ale uvidíme, co bude dál. Není to rozhodně úplně schozený ze stolu. Ale to, že nikdo neví, za co to zaplatit, je to, proč se to furt někam odsouvá, rozhodování o tom za půl roku, až později, protože nejsou na stole ty ekonomické dopady. Naposledy to teda ověřila i PricewaterhouseCoopers, kterou si zaplatilo za 1 000 000 korun ministerstvo průmyslu a obchodu, aby udělal oponenturu a to tam přesně jasně vyjmenovala. Tohle chybí v těch vládních podkladech, tam není žádný dopad na státní rozpočet, na stát potom, ať už teda na daňového poplatníka nebo spotřebitele elektřiny, tady by to musel zaplatit. To, co my dlouhodobě kritizujeme od začátku, co vznikají ty strategické materiály, oni tam z nějakého důvodu počítají s nějakými cenami té investice v hodnotě 4,5 tisíce eur za kilowattu, jakoby vzpomínky na minulé století, na jeden blok v jedné lokalitě.
to je nesmyslná cena, prostě za to to dneska nikdo nekoupí, ani ten Rosatom to neprodá za cenu 4,5, ale někde, ten je někde v tom Maďarsku kolem 6300 eur za kilowatt, čili podstatně vyšší. A to potom má velký dopady na ty následní efekty do té ekonomiky. A pokud jsou to západní firmy, tak ty jdou 7 tisíc a dokonce poslední ty třeba, co se staví ve Spojených státech, dvě jaderné elektrárny nové od Westinghouse, tak dneska už jenom jedna, protože tu jednu už zastavili, už tam nechtěli sypat další těžký miliardy dolarů, tak to je někde na 9 tisících eur za kilowatt. Takže prostě jsme úplně jinde, než počítá vláda. Z toho potom vychází nějaký dopady na cenu elektřiny, která vyšla z těch nových reaktorů. RPO před několika lety počítalo 66 86 eur, to jsou oficiální čísla. Od té doby nic dalšího nedali. Mezi řečí občas se mluví o 100 eur za megawatt hodinu. A to, co dala britská vláda podporu, protože ta potřeba je stavět své reaktory, tak je někde přes 120 130 eur na megawatt hodinu. Přitom na trhu dneska koupíte tu megawatt hodinu kolem 40 eur. A to je prostě výrazně více tržní cena, kterou musí někdo zaplatit. Takže pokud tady je sen stavět jaderné reaktory, tak se na to musí někdo podívat, a kdo to teda zaplatí, kde se to bude vracet. Proto se tu jako vymýšlí ty až nové výkupní ceny, contract for difference, je takový analogie toho, která počítá s tím, že by se doplácelo tomu dodavateli z těch nových reaktorů rozdíl mezi tržní cenou a tím, za co on to vyrábí, že by to někdo doplácel. Nebyla by to pevná částka, jako se dala třeba obnovitelným zdrojům, ale byla by to pohyblivá částka podle ceny na trhu, takže by se doplácel akorát rozdíl. Ale i tak jsou to obrovské náklady a hlavně, když se to potom garantuje na 35 let od spuštění. Takže dneska se má rozhodnout o tom, že budeme do roku 2070 platit, doplácet neefektivní výrobu elektřiny z jádra. To je celý ten problém, proč se v nás všichni bojí do toho rozhodnutí. Tohle tady není spočtený oficiálně vůbec ve vládních materiálech, ale začín to spočítal Candole Partners a Komora obnovitelných zdrojů měla jinou, tam měla tu vyšší částku, ale ono tak zhruba vychází, že by to bylo daleko více, než je takzvaný solární tunel, když se ty platby solárníkům. V efektu by to mohlo být mnohem vyšší. V době, kdy už se obnovitelným zdrojům platit nebude, protože tím končí podpora po 20 letech provozu, ale tady najednou by naskočilo toto. A toho se každá vláda bojí a proto to odsouvají a dávají to do vládní prohlášení, že už rozhodnou a pak znova dají, už rozhodnou. Tady je to jenom proložené na těch amerických nákladech, jak rostla ta cena, jestli to mám laser, tak kde v přepočtu na dolary, je to někde 5200, to, co považuje vládní plán za tu cenu, která je nesmyslně nízko, ta realita už je opravdu někde tady. A tady to končí 2009, ale kdyby to pokračovalo, tak jsme skutečně tady někde na těch 9 000 u toho těch amerických projektů, které jsou tam teď čerstvý. A on se ten vývoj navíc ještě mění od rozhodnutí po skutečné náklady. Když se podíváme na ty dva evropské, západoevropské projekty evropského tlakovodního reaktoru od Arevi, dneska EDF, tak to je to finský Olkiluoto, který se začal stavět někdy 2007, když se uzavírala zakázka 2003, mělo to stát 32 miliardy euro. Dneska to bude někde přes těch 8,6 je oficiální poslední odhad 2014, pak to radši už přestali zveřejňovat, ale ta elektrárna do posud nestojí, ta se bude spouštět přelom 2018-2019, když se něco ještě nepokazí. Ta je spožděná obrovský roky. To samé ale přímo v domovské zemi, kde EDF a Revy ve Francii, kde se staví stejný projekt ve Flamanville, stejný nárůst, tam to otevřeně 2016 říkají 10,5 miliardy euro za ten blok. To je prostě cena dost nemyslitelná. Ale ono i ty Mochovce, ale to je starý projekt, to jako si uvědomujete VVRK ještě z 80. let. Ten se rozjel, že ještě před změnou režimu, pak se to celé zastavilo. Tak ten už narost taky na dvojnásobek a ještě pořád není dokončený. Takže v Česku se dá předpokládat, až se teďka něco domluví, že to nebude konečná cena, takže ona ještě poroste. To je analogie toho, dala do sloupcových grafů na té britské elektrárně jediné, která se zahájila stavbu Hinkley Point
akcí, tak původně se předpokládalo, že to bude za tu zhruba tržní cenu Británie, nebo vyšší cena tržní, než je v evropském středoevropském prostoru. Takže tam by se to zaplatilo, větě v Brzku začal růst. A teď jsme někde, ta garantovaná cena je zhruba tady v té úrovni. A ty odhady jsou tedy, že budou ještě vyšší, takže to se bude všechno doplácet. Tenhle ten rozdíl bude potom britský daňový, pardon, tam je to spotřebitel elektřiny, bude doplácet. Zpoždění, to si asi dovedete představit, my jsme to zažili u Temelína, všechny ty mnoha roky odklady a tam to zdražování bylo taky, tak je v podstatě u všech projektů. A jakmile se něco spožďuje o roky, tak to znamená, že tam naskakují také náklady. Takže vlastně i v průběhu té stavby, když se 2025 třeba začne stavět, tak to neznamená, že 2035 to bude postavený. Já si myslím, že se nikdy teda nezačne, ale pokud by se stalo, ale se nám to bude odsouvat. To je prostě naprostá realita, že ty firmy už zvládají ty stavby takhle složitých zařízení, tak jak vlastně těch projektů ubývá. A proto ten svět vypadá tak, že ta energetika za posledních 20 let se mění úplně jiným způsobem. I je to kvůli té ekonomice, nebo hodně kvůli ekonomice jádra, které vlastně ztrácí. A obnovitelné zdroje, hlavně vítr a slunce, rostou velmi rychle, ať už se týká instalovaného výkonu nebo vyrobené elektřiny. Takže to vlastně ta energetika se to proměňuje. Kdyby v tomto těchto grafech bylo uhlí, tak vidíte, že to uhlí tedy jako rovnou na 6 dolů. Ty fosilní paliva ty klesají. V Evropě je to velmi podobné. Instalovaný výkon za posledních 17 let je hlavně vítr, slunce, je tady i plyn, ale to díky tomu, že tato dlouhé období, ten šel hlavně po roce 2000, se stavěly plynové elektrárny, pak to z hlediska ceny se zastavilo víceméně a teď se znova dostávají pomalu do hry. A to, co klesá, jsou fosilní paliva a jádro. A teď se podíváme do světa, jestli teda může to jádro být vlastně tím šémem, který nám vyřeší problém klimatických změn a vůbec našich energetických potřeb, tak já si myslím, že nikoliv a vidíme to i v tom, jak to vypadá ve světě s ním, s celým svou technologií a vidět si to předtím na těch rostoucích cenách a zpožďování. Že ty nejlepší roky byly na konci minulého století, kdy jádro bylo, mělo 17,5% spotřeby a vypadalo to, 17,5% elektrické výroby na podíl na výrobě a vypadalo to, že poroste dál, ale ono nerostlo, pak přišel Černobyl, předtím přišel Černobyl, začala stagnace, pak přišly další problémy, ty ekonomické, otvíral se trh a tady pak to dorazila Fukushima, takže ta stagnace tu je, jádro má asi 10,5% dneska a ten podíl, a je to samozřejmě dané nejen tou stagnací, ale tím, že prostě spotřeba elektřiny ve světě, tak není nějakým zásadním podílem. A tady z toho vidíte, že zdroj, který má 10,5% a klesající stagnující podíl, asi nevyřeší problém klimatických změn. To není ten nástroj, který by nám pomohl. Tady to vidíte v instalované kapacitě, v počtu reaktorů, je tady dobře vidět ten zlom po Černobylu, kdy se to opravdu silně zaseklo. A sice ještě se vyměňovaly reaktory, některé se odstavovaly, některé nové s větším výkonem, se připojovaly, měnily se generátory, prošel tím i Temelín, ale hlavně Dukovany zvýšily výkon u každého reaktoru. Takže postupně ten instalovaný výkon narůstal až do Fukushimy, kde nastal propad nejenom vypnutím těch japonských reaktorů, ale i odstoupení od řady projektů, které byly připravované v té době a rozběhlé. V tom Japonsku odstavili něco kolem 50 reaktorů, v provozu jich je 8, ještě nějaké spustí, ale rozhodně ne celých 50. Čili i tady vidíte, že ten vývoj pro jadernou energetiku není nějak dobrý a co jste možná z toho i dokázali si odvodit, je to ta budoucnost. Ono je to vidět i v tomto. A vlastně ještě procento jsem dal, je tady vidět ten přesun dominance na Čínu. To jsou ty oranžové části těch sloupečků. Nahoře jsou počty spouštěných reaktorů v jednotlivých letech a pod čarou jsou počty vypínaných reaktorů v jednotlivých letech. A vidíte, že po tom roce 90 už se nám to překlápí spíš do těch vypnutích, respektive celková stagnace,
že toto už tady nikde není ani nebude. A tady odstupování toho západního světa a přesun na Čínu, která teda momentálně asi nejvíc má největší jaderný program. Západní světu skoro ne, tam se od toho odstupuje. To je vlastně podobné tady, to jsou reaktory ve výstavbě. Pořád se jaderný průmysl klubí tím, že ještě nějakých 50 plus minus něco vždycky reaktorové výstavby. No, samozřejmě. Jsou tam některé už třeba 30, 40 leté projekty, které se třeba chtějí dodělat, nebo i ty Mochovce jsou v tom čísle, ale je v tom ta Asie. Ale je tam jeden problém, nenahradí to ty, co se budou odstavovat z hlediska končící životnosti. Vlastně to je ta budoucnost jádra. A zase vidíte i tu Čínu tady v tom, a to jsem to sem dal, že ty nové projekty jsou hlavně v Číně. Za posledních 20 let má více polovinu z toho koláče Čína. A to je ten problém, kdy průměrný věk těch běžících reaktorů dneska už je skoro 30 let. Já vím, že se obnovují řídící systémy a nějaké technologie se tam dokáží obnovovat, ale nejde to do nekonečna. Jsou generačně zastaralé elektrárny. Řada z nich nemají ochranný kontejnery, plnotlaky. Vyz případ i Dukovan, má tam sice zapotážní systém, který dokáže chytit určitý tlak, ale nemá ochranu železobetonovou obálku, takže generačně, jestli i Drábová říká, že to nemůžou prodlužovat, konečně má pravdu, prostě generačně už je to zastaralý reaktor. A z tohohle je vidět, i z toho podílu, že většina z těch reaktorů je tady takhle stará, že budou postupně odcházet, budou vypínané. Nevyplatí se těm firmám i ve Spojených státech na úplně otevřeném trhu investovat do těch vylepšeních a udržování vchodu. Prostě vypínají ty donedávna vydávané slepičky snášející zlaté vejce, do kterých se musí investovat, tak to dávno není pravda, musí se investovat. Jejich elektřina je navíc dražší najednou proti tomu, co se dá pořídit na trhu, takže ty elektrárny se vypínají a odcházejí. A podobný vlastně trajektorie bude i v Evropě brzo. Takže proto říkám, je tady vize vypínání stovek reaktorů a staví se desítky a nestaví se v Evropě. Ta technologie nám asi moc nepomůže. Nepomůže ale té změně klimatu nejenom, protože kdyby měla nějaký způsob zasáhnout, ale nějak výrazně. Ale nahrazovat fosilní paliva znamená to stavět každý rok aspoň 30. Uvádět do provozu každý rok 30 reaktorů. Kde? To není ve světě nikde, nikdo to nebude investovat. A pokud, a to je ten problém, dostáváme se do šíření technologií, jaderných technologií do zemí třetího světa, které jsou dost nestabilní. Jako, kde jsou zájmy Afrika, Blízký východ, Střední východ, tam by se chtěli rozvíjet jako jaderně, ale těžko asi budeme posílat jaderné technologie tam, v tom stavu, aby se nám to potom vracelo v podobě nějakých špinavých bomb nebo něčeho jiného, kdyby tam došlo k problému. Čili ta náhrada z hlediska fosilních paliv a ochrany klimatu tu není. Někdy se mylně uvádí, že jaderná energetika je bezemisní zdroj, to se ale pak jenom zužuje na ty vlastní reaktory, ty elektrárny, protože jaderná energetika, když se započte kompletně palivový cyklus, tak bezemisní není, ale korektní je říkat nízkouhlíkový, má ty menší dopady. Jedna z těch studií to spočetla takhle, ono se to liší podle toho, kde se třeba vyrábí palivo, jaký je emisní faktor toho elektroenergetického mixu v té zemi, kde se připravuje palivo. Ale jádro je zhruba, nebo je o něco horší než většina obnovitelných zdrojů, samozřejmě neporovnatelné s uhlím a neporovnatelné i se zemním plynem. Lidská emisí. To je samozřejmě mnohem lepší. Tak ještě jeden efekt, který pozorujeme dneska, to sucho, je potřeba si taky uvědomit, inspiroval mě Milan článkem, ale víme to dlouho, ta závislost na chladící vodě, hlavně elektrárně v Česku, na Vltavě nebo na Jihlávce, kdy oni mají taky jenom omezenou kapacitu. Jestliže už dneska, když není sucho, běžně odpaří Dukovany třetinu toho toku, tak je to problém, když tam potom teče jenom ta třetina. Tak to potom se dotuje z těch nádrží, ve Velešice, Mohelno. Ale ty nejsou nekoneční. Jenom to Mohelno například má ten zásobní obměn
asi šestkrát menší, než ty Dukovany stávající za rok vypařejí do vzduchu, ne? Proženou. Oni část vody proženou a vrací do toku, jo, ale teď se bavím o tom výpadu, to, co jde těma věžema. V té mlíně je to 35 milionů kubíků za rok, se vypaří. V duchu přidává, někde to spadne, veštík samozřejmě, něco se vrátí přes srážky, něco odejde v ovzduší někam úplně pryč, ale když si to srovnáme třeba s Rosenbergem, největším naším rybníkem, ten má 6,2 milionů kubíků za běžného stavu, za běžný objem. Takže ten mlýn ho vypaří víc mnohokrát. A my se snažíme dneska stavět nádrže nebo nějaký způsob hledat zadržení vody a nové zdroje by nám vlastně přidávaly ještě to ten výpad. A to je i ten problém, limit nových zdrojů v Dukovanech, kdy představa, že by se tam postavili nový reaktory, běžely souběžně se starými reaktory, naráží na ty limity vody, dostatku chladící vody, které tam v podstatě nejsou. Možná jeden menší blok by se ještě dal, ale souběžný provoz stávajících reaktorů a nového velkého bloku nebo dvou je nemyslitelný. Ta voda tam není na to uchlazení. Takže tam by to opravdu musela být náhrada. Staré bloky odstavit, nové provoznit, ale ne souběžný provoz. Tady to musím jednou spíš okrajově tady, protože asi si všichni představíme, že i s jádrem je spojený riziko těch těžkých havárií. Naposledy jsme to zažili ve Fukušimě. Není úplně pravda, že na tím není člověk, to jsou přírodní vlivy, zemětřesení a podobně. Ten člověk tam naprojektoval ty elektrárny na tom místě. Ten člověk zapomněl v projektu spočítat patřičné možné dopady tsunami, které tam byly, ale identifikovány, ale pro ušetření se udělaly ty molanější, ty ochrany. A blbě se to vlastně, nepočítal se prostě s ničím. A tak to bylo u všech jaderných havárií, kde se pak následně zjistí, že se zapomnělo na to nebo či ono v tom projektu. A to může být dál a dál. Jestliže se tady udávaly nějaké pravděpodobnosti selhání na počet reaktor roku, tak těch těžkých havárií, kdy došlo k natavení paliva, odstavení, likvidaci vlastně reaktorů, bylo už za těch posledních 50 let celkem 8. To je vysoko na tom míru pravděpodobnosti, která se udávala, jak je to naprosto minimální. Protože ten lidský faktor v tom, ty různý zanedbání v tom hrajou větší roli, než si možná projektanti původně mysleli. Máme, vidíte tady A1 Jasovských Bohunicí, takže i náš jaderný průmysl, který se tolik lubí svým výkony, tak vlastně zhavaroval jeden z prvních reaktorů. Moc se o tom nás nemluví, protože zůstal na Slovensku a ty se doteďka ještě potýkají s dekontaminací toho prostoru té elektrárny. Naštěstí nedošlo k velkým únikovém, ale ten reaktor musel byl odepsán. A byly tam nějaký dva mrtví. A tohle se ale promítá do jedných externálů, které jsou asi nejvíc nabíletní, ale nejsou v ceně elektřiny, kterou jsme tady zmiňovali předtím, vůbec zobrazeny. A to jsou odpovědnost za jadernou škodu, která je sice, to riziko je tam malé, ale větší, než se doposud udávalo, ale když už to riziko nastane, tak ty dopady jsou obrovské a někdo by je měl aspoň z části zaplatit, to není možné. Navíc jaderný průmysl má, není to záležitost česká, vylobovanou určitou výjimku, aby vůbec mohl jít do provozu, že má omezenou odpovědnost. To nemá žádný jiný průmysl, ani chemický, nikdo nemá omezenou odpovědnost provozovatele. To má jenom jádro. V Česku navíc velmi nízko, na 8 miliard korun ze zákona. Veškeré snahy to zvýšit vychází vníveč, ono to dokonce neodpovídá ani těmi známými umluvám, kterými jsme vázaný, to je vídeňská umluva. Tam v přepočtu to chce 10-11 miliard, aby tam bylo vůbec ne. Prostě i o těch pár miliard jsou schopní si pozměňovákama v parlamentu to držet na této nízké úrovni. A která samozřejmě se nezachrání, kdyby došlo ke škodám na okolí. Ty jsou do bilionů korun. I ty reálné po Fukušimě a Černobyle, i ty odhadované třeba ve Francii. Krátce o těch dopadech v Česku, teda o tom začátku a konci palivového cyklu. Asi o tom uranu víte mnozí z vás, možná někteří víc než já. O všech těch dopadech, které tady byly, protože jsme přece byli uranová velmoc. Ovšem potom tady po revoluci to všechno zůstal nám tady státní podnik Diamo, který nemá ty peníze na tu sanaci těch škod, které tady vznikaly desítky let předtím, takže to doplácí stát.
jenom třeba po chemické těžbě uranu ve Stráži pod Rolskem, kde se podařilo prorazit dvě vodní, velké vodní zvodně a musel se tam nejenom dělat clona, hydroclona, aby se to nešířilo do zdrojů pitných vod, ale celý se to musí sanovat, protože tam je objem slabský přehrady chemikálí, tak 30 miliard ještě mají napočtený do roku někde 2040, než to vyčistí na nějaké stanovené úrovně, které by mohly být přijatelné. Ale to jsou další škody, jsou jiné po republice. U nás na jako Mydlovarský odkaliště pořád ještě nejsou sanované a unikají z toho různé škody do okolí. Sypou se tam různé toxické jedy, když už tam teda je ten urán, je to zamořený, tak se tam hozí popílky se spaloven, s tepláren, vymýšlí se, jak je to zhutní, čím to vůbec zasypat, protože není tolik materiálu volného. A stojí to miliardy a miliardy korun, které se dávají do těch odkališť a do dalšího likvidace hal. Z těch hal se to možná trochu zaplatí tím, že to dneska už dokážou automatické třídičky, aspoň říkají, rozseparovat na ty radioaktivní zbytky a na ty neradioaktivní a ty prodat třeba na kamení. To se dřív nedělalo. Ale bude to se znamenat zatížení okolí, kolem ty Příbramy, hlukem, prašností. Ale asi lepší, než to tam nechávat na doživotí ty obrovské haldy, které tam vidíte. A nejsou jenom tam. U Příbramy je to asi tak nejvíc vidět, jsou takový nejčerstvější, ale těžilo se leckde v západních Čechách, Krušní hory, i u nás na Jihuček, byly průzkumné těžby pár tisíc tun a všude jsou někde nějaký haldy a nějaký pozůstatky, které se musí sanovat. Ta těžba, to je zhruba jak vypadal ten objem, dneska už je na nule. Už to pak přestali a dneska už se těžba uranu, komerční těžba uranu skončila. To, co se dělá na chemické úpravně poslední naší v Dolní Rožínce, jsou právě to čištění kalů, které jsou vyčerpávány v podzemí ve Stráži. Vozí se tam, nebo mají se tam vozit ty relativní zbytky z Příbramy. Vozíme, čistíme tam kaly pro Němce, který taky čistí uranový doly. Ale to jsou, v zásadě z toho vzniká nějaký nižší desítky tun uranu za rok. A spíš to je sanační záležitost než produkce uranu. Takže po těch 112 tisíc tun vytěženého uranu tady máme teďka škody a už nemáme co těžit. Nebo měli bychom, ale není to zrovna ideální nápad, který se objevil před pár lety, že vyskočil takový pík ceny uranu, že půjde zase nahoru. Naštěstí se brzo vrátil zpátky. Na Vysočině mezi Polnou a Přibyslaví je jedno z ložisek Brzko, který má pro uranový průmysl určitý efekt, protože je asi 40 km od té Dolní Rožínky, takže tady by chtěli těšit. Dřív si to vyzkoušeli, průzkumná těžba tady byla, ale už je to zaplavený, zasypaný ten původní důl a vozit tu rudu do té Dolní Rožínky a tam ji chemicky zpracovávat a nějak ten uran zase vyzískávat, pokračovat v tom. Jenže toho uranu tady je strašně málo na Brzkově, přesto tady byly ty přístupy. Ale přesto dokázali odstartovat podsouvání materiálu do vlády, tu přípravu, takže peníze místo na sednací odstartně od někud jenom začít na přípravu těžby, nebo část těch peněz samozřejmě. Naprosto nesmyslné zaviskání pracovních míst v té oblasti, která je tam celkem dobře, tam byla asi 1-2% nezaměstnanost v té oblasti, prostě mnohem nižší než jinde na Vysočině. Takže to tam vlastně nikoho nezajímalo, ty lidi to tam měli tu zkušenost, protože bylo spíš vyděsilo a začali protestovat. No. Přesto tady leží na stole žádost o rozšíření toho chráněného ložiskového území na 3,5 násobek toho stávajícího a je to momentálně přerušený, zaseklý. Ten hlavní důvod je nízká cena uranu na světovém trhu, která vede i velký těžař v Kanadě, v Austrálii, k omezování těžby. Jeho prostě přebytek. Tím, jak jsme předtím ukazovali, jak klesá ta potřeba paliva do jaderných elektráren, klesá ta spotřeba, tak vlastně nám se ukázalo, že ty kapacity uranu a průmyslu jsou velký a ta cena logicky šla dolů a nevypadá to na nějaké rychlé oživení. Takže my jsme to říkali už na začátku, když jsme viděli ty ekonomické prognózy, pozor, tady se chystá záměr, který znamená, že když tady začnete těžit, tak to bude stát doplácet nejenom tu investici 2 až 3 miliardy do toho nového dolu, ale i tu vlastní těžbu, ten provoz, to je vlastně totální nesmysl. A to množství je tam malý, je tam, nikdo teda neví přesně, 3 až 4 tisíce tun, jsou různé ty kvalifikované odhady, to znamená, že by to dalo nějaký 6-7 let provozu našich jaderných elektráren.
Takže z hlediska energetické soběstačnosti to nějaký velký příspěvek opravdu nemá. Spíš by tady vznikaly nový dopady. Ale jo, jste tady na značení. Ten národní akční plán je tomu kritický, ale státní surovinová politika a různý další materiály, které vždycky připravuje státní podnik Diamo, bylo to schované i pod tím litiem, jsou, jakoby, aby, že by stát měl furt nějakým způsobem toto podporovat, ty kapacity i na těžbu zpracování. Ten důvod je jinde, není tady v tom Brzkově, kde to ty lidi nechtějí, to mělo být připravovací období zhruba do toho roku 2040, než by se tady to malé množství vytěžilo. Ty důvody jsou udržet v chodu ten moloch jaderného uranového průmyslu. Do té doby, než by se odsanovalo to chemické zamořené území pod Strážním pod Ralskem, kde ty zásoby uranu ještě jsou, je tam docela velký, až možná další, to, co už se v Česku vytěžilo, až přes 100 000 tun uranu. Ale ten problém je, že tam v těch pískovcích se nedá klasicky vytěžit. Menší část se dá klasicky hornickým způsobem vytěžit, ale větší část by se musela znovu vyloužit, tedy chemicky. Zase pumpovat chemikálie do podzemí, ten rozpustí to, co tam je, ty kovy a nejenom teda uran, na povrchu se to potom vyčistí a furt jako ten oběh dokola. To je chemické loužení, že v středoevropské krajině dost divoký, zatím to učí teda spíš, vyvážíme ty technologie do Vietnamu, do Kazachstánu a jinam, to by já mohl učit ty odborníky tam, jak těžit chemicky, ale tady už ty zkušenosti jsou opravdu hodně špatné. A snaží se být o tom potichu. Přestože ta vláda vzala na vědomí i zprávu, která byla připravená v roce 2014, která odstartovala přípravu na Brzkově, kterou si udělal uranový průmysl, to tam Mega AS s Masarykovou univerzitou v Brně, která zhodnotila ty stávající zásoby uranu v Česku, a v podstatě tam vyhodnotila všechny ty ložiska na tom severu, to je všech těchto 7 ložisek, jako perspektivní, ale těžitelný jenom kyselina a doporučovala kyselina na loužení na většině z nich. Tohle to vláda na vědomí. Čili to riziko tu je. Celý ten fíkl je v tom, teď o tom nemluvit. Teďka, když ministerský rada, pan Kavina, který to má všechno na starosti a ministerstvo průmyslu a obchodu, radši to i z té surovinové politiky napsali, že teď s tím nepočítají, nebo teď s tím nikdo nepočítá. Ale až přijde nová generace lidí, v roce 2040 bude sanováno, ono mimochodem ono nejde zároveň, to tam materiál taky říká, sanovat to území a zároveň tam prát nové chemikálie, to se prostě musí oddělit i časově. Tak potom přijde s tímhle. Akorát se nám možná díky té ekonomice uranu ten uranový průmysl postupně dokáže transformovat něco jiného a nebude to už první takový zájem. Ale teď jsme v okamžiku, kdy se bude snažit ještě tu pozornost udržet, aby šla nějaká státní podpora do těchto v podstatě dneska už neperspektivních technologií. Pak je tady ještě jedna externalita, která taky bude mít dopad, až začneme ty naše jaderné elektrárny likvidovat, tak zjistíme, že tam nemáme dost peněz na to likvidaci. Protože jak si zatím ta zkušenost, dokonce i Mezinárodní atomová agentura, která dala nějaké odhady, spočítala, kolik to tak má stát, tak je to asi 500 milionů dolarů na jeden reaktor, co by mělo být někde odloženo, naspořeno na tu likvidaci, která přijde jednou. On to není levný, jo? Jako levný je odstřelit nebo rozebrat věže, ale horší je potom ten zamořený ostrov, ten jaderný ostrov, který tam je. Jenže my to máme řešit tak, že v atomovém zákoně, že na tu likvidaci si odkládá ČES. Má to furt, co to jeho peníze, akorát jsou kontrolovaný, že má na nějakých rezervních takzvaných účtech, že se dají účetnictví vysledovat, že ty peníze někde má a že budou sloužit ty likvidaci. A odkládá tolik, kolik mu určuje státní úřad pro jadernou bezpečnost a správu úložiště radioaktivních odpadů. A bohužel to určení je momentálně takový, že tam jsme ani zhruba na polovině toho, kolik by tam měl být. Trošku je divný, že jo, 4 reaktory chceme likvidovat za 22 miliard, to nějak jako není úplně adekvátní částka podle toho, kolik ta likvidace skutečně třeba i v Evropě stojí, nebo a uvidíme to brzo v Německu, že tam při té likvidaci. Takže tohle přijde. Tady někdo přijde s nataženou rukou, potřebujeme další miliardy, nám chybí, až se to bude likvidovat. Ale s tím souvisí potom ještě ta další věc, kam ty zamořené části, kterých teda těch reaktorů jsou v podstatě nižších tisících tun, ale mnohem větší problém je vyhořelý jaderný palivo.
kam s ním. V České republice tady je ten koncept hlubinného úložiště. Ono zatím, pokud ty metody likvidace odpadu posuzujeme, buď to někde nechat naskladované a střežené nějaký čas, dát šanci technologiím, nebo potom asi opravdu někam uložit, protože zpracování na místě úplně není. To stejně nedokážeme. Vždycky nějaký odpad bude. Tak je tady vládní koncepce, která vznikla, byla schválena v 2017. Ta nová verze od začátku jede jedním smyslem. Ukládání. Hlubinné úložiště, to znamená 500 metrů podzemí, terénem. Teďka nevíme kolik, jestli 4, 6 nebo 10 tisíc tun vyhořelého jaderného paliva, že nevíme, jak dlouho budou provozovat reaktory, asi nebo nebudou ještě nějaké nové. Takže zadání pro geology je radši počítat s tou větší variantou, čiže se jako hledá o to hůř. Plus všechny ty zavřené části z těch jaderných elektráren. Tak to je plán a mít to v provozu v roce 2065. Ale zároveň mít už v roce 2025 prsten na hlavě ukázaný, která z těch lokalit to teda bude ta vybraná. To je momentálně 9 míst v republice ve hře, v uvozovkách ve hře o hlubinné úložiště, kde skončí navždycky už na 100 000 let vysoce rizikový jaderný odpad. Až na výjimky, až na tuhle lokalitu nově přidanou u Temelína, kde je zatím ticho, to nikde nechtějí, kdo by taky chtěl. Ono s tím totiž není jen ten problém toho odpadu. Ono je tam ten problém toho průmyslového provozu jako takovýho, toho dolu. Ty lokality až na Kraví horu, což je u uranových dolů, nikde nemají žádný doly, žádný takovýhle těžby, žijou tam ze zemědělství, lesnictví, z turistiky. A jmenuji tam přijde pán zprávy a říká, my vám přineseme stovky pracovních míst, ani ne stovky, protože to jako budou samozřejmě dělníci od jinou, ale přineseme vám sem ten průmysl, tu radost, a oni to nechtějí. Také to bylo v těch materiálech pozitivum, že přinesou ten průmysl na ten venkov, vlastně naprosto chybně podávané. Navíc napíšou, no ale ty obce, kde už je pár desítek obyvatel, po přílivu všech těch pracovníků odinut toho rizika ztratí obytnou funkci. Jako, kdo by to chtěl. Takže jsou jedno málo lidí, málo obcí, kterým by to nevadilo i za ty peníze, které mají slíbený, nebo i dostávají za ty miliony ročně, a jiné to nechtějí. Prohodit. Ten plán tedy je, dneska máme 9 lokalit, původní plus tam byly přihozené u těch jaderných elektráren, kde se předpokládalo pozitivní ohlas té veřejnosti, když zjistili, že jinde to nechtějí. U Dukovan ovšem tvrdě narazili, možná slyšíte to v médiích, že ty protesty, a bude místní referendum v Jaroměřicích nad Rokytnou. 500 lidí tam bylo o sobotě v dubnu protestovat proti tomu, že je někdo vybral, že by tam mohl být jaderný odpad. Jo. Takže jako ten silný nejby efekt tam je, ale je to taky proto, jak to ten stát s nima pracuje, jak to podává. A přesto, že je docela málo geologických údajů čerstvě získaných, protože se daří těm obcím i spolkům některé práce blokovat, tak chtějí vybrat z těch 9-4 ještě letos. Takže bude ještě kolem toho docela halvo, až to představí. Začalo z toho být pomalu tajný vládní projekt, protože všechno se skrylo, všechny materiály. Zpráva uložišlo hodně věcí stále z webu nebo ani nezveřejňuje, odmítá poskytovat informace. Ani ty obce nemají ty data geologická, které tam vyskoumali předtím v předchozích letech, odmítají jim to dát. Takže bude ještě hodně veselo v tomto ohledu. A pak to má pokračovat do výběru finální lokality, ale tady si myslím, že to dozná ještě změn. Takže to místo rozhodně vybraný není, spíš to vypadá, že to se dostává do určitého kolapsu, protože po 15 letech, kdy bylo 6 lokalit a 40 obcí, máme jenom 9 lokalit a více jak 50 obcí, kterých se to týká, a nikam se to neposunou. A ty obce opravdu jako to nechtějí dělat, takže protestují každým rokem. Vznikla platforma proti hlubinnému úložišti, vznikly soudní žaloby vůči těm stanovení průzkumných území, 4 úspěšný, 1 prohraný a 2 se ještě vůbec se nerozhodlo například. A jako ten spor prostě je vedený. Stát chodí a slibuje,
a mění ten postup pomalu, co nový ministr průmyslu a obchodu přijde, tak něco změní a ty obce jsou otrální, protože ví, že zase přijde nějaká změna, takže když jim někde jeden něco slibuje, tak za pár let nová politická reprezentace to popře a řekne, bude to dělat se jinak. Takže už je z toho vlastně i ten důsledek potom je ten odpor i v těch nových lokalitách. A slibuje se zákon o zapojení obcí do rozhodování, což je docela demokratický prvek. Funguje to ve Skandinávii a tam už je přece příprava úložiště mnohem dál. Ve Finsku už se dokonce začíná stavět. Tak tam respektuje názor těch místních lidí. U nás ne, u nás se to snaží očurávat různě, pardon za to slovo. Furt to někam hrnou před sebou, furt ty roky, tady bylo trošku z jiné prezentace, jsem se předložil, se to někam posouvají a teďka v červnu 2018 má dát ministerstvo průmyslu a obchodu do vlády na věcný záměr toho zákona o zapojování obcí do rozhodování, o kterém mimochodem počítá nový atomový zákon, tam je na to paragraf, že vzniká takovýto zákon a ono zatím jim nepřipravil. Vůbec nikde nic. Od té doby, co nastavil Tomáš Hüner, tak se ty práce úplně zastavily, protože vyhodil náměstkyni, není tam nikdo, kdo by byl pověřený. Máme konec května, furt není náměstek zodpovědný, furt se to nepohlo a jenom sliby. Takže jako nikomu to asi nepovede v této chvíli a ten konflikt tady bude dál pokračovat. To je prostě problém, co s jaderným odpadem, který je nesený s tím jádrem, který asi nedokáže úplně vyřešit, poukázat na to, že tady je a že to řešení i v Česku bude muset být, protože tady je několik tisíc tun vyhořelého paliva, které nezmizí. A jenom zmíním teda, že vznikla platforma těch obcí a spolků, která už má 36 členů, což je docela silný prvek, ale ten stát si nechce jenom, stát jí snaží odsouvat. No a my říkáme, že to místo musí být nejenom geologicky vhodné, aby to bylo opravdu jako co nejvíc bezpečné, když je otázka, jestli to může být, ale musí s tím souhlasit ta veřejnost, nemůže se jí to dát na ten dvorek navzdory jejich názoru. Je to potřeba s tím jednat dlouhodobě a ne dělat takové změny, jako dělá stát, myslím se o tom dneska. A ty alternativy, a o tom bude mluvit ten další blok, kromě energetické revoluce zmíněné, tady je taky podobná chytrá energie, ale to jsou všechno trošku starší data všude, jo, v tom. Ale ukazují ve srovnání, tohle jsou data ze státní energetické koncepce a tady jsou scénáře z té alternativní koncepce, o které ten stát vůbec nechce mluvit, že by to šlo jinak, tak to, co si schválil stát, je hrozně podobný tomu scénáři, vše přistane, nic se neděje, jedeme dál po klasických zdrojích, nevyužíváme všechny možnosti v úsporách, v obnovitelných zdrojích, jedeme prostě klasickou energetiku. Tak to schválený je tomu nakonec velmi blízko, takže máme i jiný scénář, který ukazuje, že jde snižovat spotřebu, ne držet na nějakým konstantním rovině, jde zvýšit podíl obnovitelných zdrojů a dokonce jde i snížit potřebu elektřiny, že ty možnosti tu jsou a asi nám nic jiného nezbývá, protože to jádro, kdo ví, jak postavíme, uhlí se potřebujeme zbavit a moc jiných zdrojů tady není. A že také potřebujeme snížit tu dovozní závislost přece. No. A poslední věc ještě se týká znova toho uhlíku. CERGE tady spočítal, jak to vypadá s tím potřebným 80% snížením emisí vůči roku 1990 do roku 2050. Zjistil, že když ten vládní energetická koncepce ta končí k roku 2040, ale dá se potom v těch modelech prodloužit, že toho nedosáhne. Že je prostě příliš slabá s těma opatřeníma, že snižuje nějakých 60-70% maximálně, ale nejde na 80, čili je to málo. Takže je potřeba další, že v tom nefungují jenom emisní pobídky, že budu se muset najít další opatření do snižování spotřeby. A rozpracovali na té akademii věd několik scénářů, který by těch 80% dosáhly, ty jsou popsaný v materiálu, který je na webu ke stažení. A jo, to jsou vlastně tady ty cena povolenky, jo, která je dneska asi 16 euro. Tak počítají 50 až 70, aby vůbec nějak fungovala, ale ona nefunguje. Takže ten nízkouhlíkový scénář musí mít i jiné nástroje.
A ty nástroje počítají, mají různé varianty z hlediska jádra, což je docela zajímavý, proto jsem to sem dal, že buď je tam jádro, stavíme Dukovany 35 a nastane nový zdroj 40, v roce 45 a nový zdroj, anebo tam dali takzvaný optimalizovaný scénář, kdy tomu modelu nechali vybrat si podle ekonomických nákladů a ten model odstavil Dukovany v roce 2035 a žádný jádro tam nepostavil. Ten optimalizovaný model. A přesto dosáhneme 80% snížení emisí. On to nahrazuje teda zemním plynem a obnovitelnými zdroji a větším snížením spotřeby proti státní energetické koncepci. A já chci říct, že máme na to analýzy, byť už teda trošku starší, ale jsou pořád, že to větší snížení vůči energetické koncepci lze udělat. Že to není takový strašák. A tím pádem i ten CERGE vlastně dospěl k tomu, že lze snížit emise na 80% i bez toho nového jádra, že to lze, ten model to ukázal. A pokud jde o ceny, což je taky zajímavý, protože tohle malinká tabulka, diskontované náklady, do všech těch opatření, ta státní energetická koncepce, to bude 500 miliard euro. Sežím všady, on to skoro neuvidíte, ono ty náklady v té energetice jsou pořád do obnovy, do všeho. Ale ten optimalizovaný scénář bez jádra by byl dražší, jo? Ale jenom o zhruba 0,5 miliardy eur. To je v rámci toho 0,1% dražší. Takže ty možnosti tu jsou a neznamená to nějaké enormní ekonomické tržení. Čili asi tak. Když tak hledejte zprávy na tom temelín.cz, tam přezdáváme zajímavosti k jádru ze světa. Takže já děkuji druhému řečníkovi Edvardu Sekvencovi a jestli máte někdo nějaké dotazy, tak musím přednesit. Jenom bych vás ještě poprosila, aby jste se pokusili ty dotazy i odpověď udržet v nějaké jako stručné podobě. Velice důležitou nevýhodu pro obnovitelných zdrojů, které jste vůbec nezmínil. A to je jejich závislost na kosmických zákonech, to znamená na rotaci Země, objemu Země kolem Slunce a na meteorologických jevech atmosféře, které způsobují, že tyto zdroje fungují jenom až na měsíci sluníčko, když takže neumí pokrývat potřebu a právě v době, kdy co je nejvíc potřeba energie, to znamená na světlo, na pandemii, v zimě, na světlo, v noci. A to se samozřejmě také dá řešit, ale to zase znamená náklady, které tady taky byly zamlčeny, protože to se dá řešit buď, jednak to vyžaduje při využívání větrné energie, známe to, že ne všechny země mají možnost použít větrné elektrárny. Někteří jsou na pobřeží moří, nebo to mají jiné výpoj, to je Německo třeba, Holandsko, které mají na to výhodu. U nás to takhle využívat nejde, víte. Takže je potřeba, aby tyto zdroje měly nějaký záskok, protože ty doby, kdy je nedostatek energie, vyráběné, a dneska to zajišťují, zejména jaderné elektrárny, zejména, plus teda ty uhelné, zavrhované, ale je to fakt. A buď se to dá se to řešit jednak tím, že by se museli vyrábět akumulační zařízení na akumulování energie v době, a o těch jsem vlastně mluvil. A ty nebudou zadarmo. A dokonce ani nejsou vymýšlené technologie, jaké by ty náhradní zdroje měly být. Teda ty akumulační energie, chemické a jiné podobné baterie, nějaké už jsou vyrobeny, ale jsou kapacitou úplně mizivé proti potřebám, které existuje. Pomluví se o tlakovém vzduchu foukaném do podzemních kamerem a hydroelektrárny máme, ale teď pouze špičkové, když máme třeba z nejpěknějších hydroelektráren zástokových tamhle na Jeseníkách, tak to je zlomeček toho, co by bylo potřeba. A daleko mnoha zemích vůbec takovou kapacitu relativně celé sítě nejsou. To znamená,
ani ty zásoby baterie nebo ty zásobníky energie nejsou vyřešeny a ty budou stát také, když se to na to přistoupí, jak budou stát obrovské peníze, ty se tady do toho nezapočítali, ty náklady. Ty jste se vůbec nezmínil, jo? Co se týká hrozeb, nebezpečí jaderného záření nebo výbuchů nebo havárií atomových elektráren, to je sice pravda a pravda je to, že v obou případech, jak ve Fukušimě, tak v Černobylu, to byla skutečně zanedbání mnoha věcí, na které se zapomnělo, alebo i laikáckého provozování, protože Černobyl způsobila obsluha, která tam hazardovala nedovoleným způsobem. Jo, tak to, a zapomíná se na to, nebo nemluví se o tom, že existují vlastně dneska už vyvinuté atomové zdroje, které tyto energie nemají. Jsou to reaktory takzvané čtvrté generace, tady nepadla ani zmínečka. A to jsou vyzkoušené technologie, protože to jsou reaktory, které jsou provozovány na válečném mocnu Spojených států, největších lodích, ponorkách, letadlových lodích, možná už jaderných křižnících. A ty se vejdou, prosím vás, do té ponorky a nemají žádný betonový kontejnment, který by museli nést. A lidi tam přežívají a nic se neděje. Proč se nejde cestou reaktorů? Moment. A tyto reaktory by vyhovovaly i tomu takzvanému komunálnímu zajišťování energie, protože tyto reaktory, které dneska jsou teda, dejme tomu například na těch jaderných ponorkách, se vyrábějí ve fabrice. Přivezou se na místo na montu, jo. To znamená, tam se nestaví žádné říkám, tyhle ty containmenty a nevím všechno, tyhle ty studie na reaktory a tak podobně. To je vyzkoušená technologie, protože se nemluví vůbec. Tak to bych rád, kdyby do toho vašeho referátu jste to nějak doplnil, jak tohle vidíte. Dobře, tak to bylo trošku další příspěvek, chcete na to nedozareagovat? No, to jo, ani nevím, kde začít. Možná nakonec. Tak můj příspěvek samozřejmě je vše obsahující a svědomím toho, že to bude balans. A to bude zásadní. No jo, ale bude to tady dneska, zazní tady ještě nějaké věci kolem akumulace a kolem obnovitelných zdrojů. Co se týká malých reaktorů, vy jste tady spletl teďka dvě věci dohromady, rychlé reaktory a malé reaktory na plyn. To jsou dvě rozdílné technologie. Na ponorkách nejsou reaktory čtvrté generace. Na ponorkách jsou něco, čemu se teďka říká jako malé modulární reaktory, do kterých se taky uvažuje, ale to normální štěpení, jako není žádné technologie rychlých reaktorů. Ten problém je ekonomický, a když se na to zeptáte dálkový, tak vám řekne, no to je hodně příš reklama těch výrobců, to se dneska občas slyší, je konference na to, než nějaká realita. Protože pořád je to ekonomicky ještě o ničem jiným, než jsou i ty velké reaktory, kde už nějaká ta cena, byť je obrovská, je jedna. Druhá věc je, chcete to mít opravdu v každém městě jaderný reaktor? Proč ne? No, vy možná, jako určitě to lidi chtít nebudou. To riziko tam nějaký pořád je, to není tak úplně druhý, že protože se to přiveze. Protože mnozí demagogové, neinformované občany vystrašují, že nesmyslně má rozbama, je to tak? No dobře, nevidím to jako úplnou momentální realitu. Jaderný výtopný zbotek se uvažoval už třeba 90 let a nějak to nedopadlo, nepokračuje. Potom, co se říká reaktory, rychlý reaktory čtvrtý generace, ano, Majerusové, Číňani taky zkouší, kde se zkoušeli ve Francii, Japonsku, ty projekty všechny jsou odstaveny. Oni zkoušeli, to jezdí na ponorkách. Ne, to bychom se tady přejít dlouho, já vám říkám, že na ponorkách nejezdí reaktory, ty rychlý reaktory. Tam je jiný trošku jako trc. Ty rychlý reaktory, o kterých mluvíte, jako čtvrtá generace, ty vlastně v praxi, ty jsou vlastně pokusný, nikdy ještě nejsou, možná, že časem přijdou, ale kdo ví. Já si spíš myslím, že ne, z hlediska ceny a z hlediska toho, že třeba neřeší jen ten problém. Do roku 2037, to máme dnes času. Rozhoduje se dneska. A ještě tady ještě něco bych řekl, ale do tohohle přesně nepatří. Včera jsem si říkal, podívej se, hochu, jak to vypadá s tím fuzním reaktorem ve Francii, Evropské unie. A víte, co je tam teď za největší problém? S vystoupením Británie s exitem z toho, tak je otázka, jestli vůbec ten reaktor se rád udělat. To je asi věc financí, spíš to vystoupení Británie a uvidíme, co to přinese, ale fúze je pořád 50 let před námi.
něco tam naskočilo, ale to je možná můj program. Co skovat? Já se vám chtěl ještě ukázat, na to odpověď na tu první část. Tohle to bylo ten, o čem mluvíte, jádro teda nezaskakuje za obnovitelné stroje, jádro nejlépe je provozovaný kontinuálně, nejlépe bez nějakých výkyvů z hlediska ekonomiky provozu, ale i z hlediska třeba životnosti těch komponent, hlavně takový nádoby, jemu nesvědčí nějaká velká regulační skoky, ne že by to nepřežilo, ale není to dobře. Takže a to samý řada uhelných elektráren, ty radši nejlépe jedou furt, jo, než nějaký velký regulační skupiny. Některé jsou zařazeny do těch různých regulačních stupňů. Tohle stávající stav, jak to vypadalo u nás doposud, že jo, máte tam základní nějaký zdroje, to jsou ty klasické elektrárny, tady ty spodní části, a potom něco, co vyrábí třeba plynově a vykrývá ty špičky, nebo pustíte tam ty dolové stráně, když je špička přes den, a potřebujete něco doplnit do toho zdroje. Dneska je bohužel tento přechodový období, který se zdá, že je v řadě takový chaotický a ta kritika tu na to zaznívá, ale je potřeba si fakt uvědomit, že je to přechodový období, kdy současně tady běží řada ještě velký výkony jaderných uhelných elektráren, který potřebuje jet furt, a do toho prudce roste ta výroba z těch různých zdrojů závislých na počasí, na slunci, hlavně na větru. Čili vám to dává špičky. A postupně se vám teď vymýšlejí a rozvíjí způsoby, jak to celý uregulovat, jak to rozvádět. Je takové opravdu přechodové období, kdy máme najednou přebytky, že cena elektřiny na trhu je záporná, protože najednou prostě o víkendu není žádná spotřeba a svítí sluníčko a fouká vítr a je to prostě spousta. A nechtějí se vypnout jaderné elektrárny, jdou furt. Takže je takové přechodové období, kdy nám to různě cvičí, kdy se hledají ty cesty, jak s tím. Ale celé to směřuje k té třetí verzi, kdy vlastně vymizí ty velké zdroje, které pojedou furt. Mají tam tohle asi moc optimální, my tam pořád někde nějaký základ, nejspíš půjde ještě dlouho. Ale který právě kombinují různý fluktuabilně vyrábějící zdroje s akumulací. A ta akumulace, to vám asi řekne ten Milan Smrš, není žádný fantastika, ta se rozvíjí hodně rychle, různý technologie, nejenom chemický. A navíc, co je dobrý vidět, a někde to tu mám, to je ta cena. Jestli jsme si předtím promítali, jak cena jádra jde nahoru, tak cena třeba bateriových úložných systémů docela rychle klesá. Díky tomu, jak je potom poptávka, jak se ty technologie vyvíjejí. A to je prostě podobný vlastně scénář i u toho, třeba fotovoltaiky, pořád. Fotovoltaika, když člověk řekl, že už je tak levná, ale ona klesá pořád. Takže jako ten vývoj tam, ta poptávka po ní, ta masová produkce vede k tomu, že to padá dolů a že to stále levnější a levnější. Na rozdíl toho jádra, který se dražší a dražší. To je prostě jako fakt, který znamená, že ta budoucnost energetiky bude tímhle tím směrem. Už jenom z ekonomických důvodů, až už. Jako třeba to chceme nebo nechceme. Co mluví o jiných typech jaderných elektráren? Já jsem mluvil o těch, co jsou ve hře v Česku, o kterých uvažuje vláda. To jsou tak vláda lidi není jak moudrá, to vidíme, když jsem tam viděl toho Sobotku, jak tam taky buduje ten tomu učitel druhý. Když jsem ho vzal za to pravidlo. Takže já bych dala prostor teď ostatním účastníkům, má ještě někdo nějaký dotaz? Tady prosím, třeba konkrétně do toho Německa, o tom se hodně mluví, že je to Německo svět ekologický, ale v podstatě ty výpadky třeba do toho nevím, moc nevím, moc nevím. To je takový trošku omyl. Německo je čistý výrobce mnohem větší ještě než my pořád. To jsou takové věci, které se dočtete, nemusíte vypravit. Jo, samozřejmě můžou být okamžiky, kdy potřebuje Německo dotace Evropě od nás, taky tam vyvážíme, ale většina ty elektřiny od nás jde na jih a přes Rakousko, a nekončí jenom v Rakousku, to se říká v Rakousku, víte, že to na naší jadernou elektřinu, ono tranzituje potom do Itálie na Balkán, ty naši elektřinu. My jsme čistý výrobce asi v téhle chvíli 6. nebo 7. pořadí na světě za loňský rok. Klesli jsme ze 4. a 5. místa, protože ty podvody na těch jaderných elektrárnách znamenaly odstavování, větší odstavování a nevyrábělo se tolik. Vracíme se k tomu, že budeme zase exportovat těch 16 terawatthodin po té, co ty jádra pojede na kolo. Čili všechno, co se vyrobilo od spuštění Temelína, bylo čistě na export.
ten přímý dopad na to uhlí tam nebyl, to je nějaká reakce, co se zaznělo. Tam ty uhelné výpady byly hlavně, protože už se některé technologie nedoplácelo vlastně obnovovat, repasovat, dávat tam ocizovací zařízení tehdy, v těch 90. letech, třeba o tisíciletí. Jo. Ale to, že se tím nahradí severní Čechy, bylo dáleš, stejně jako tohle štečka, že chceme stavit nový reaktor, aby nahradil uhlí, když jste to viděli tam, že tam vlastně uhlí, v podstatě nenahrazujeme, my ho doplňujeme. Já ještě pod otázku, jakoby tyhle ty původní ty koncepty rozvoje teda do budoucna, třeba i to, ty počítačně zpracované modely, počítají se nějakýma úsporama, nebo rádi by prostě do budoucna spořili, a jestli se to bylo týká vlastně i výroby na export, jo? No tak ano, to se jednoznačně týká všechny ty modely, ale i ten CERGE, protože je vždy, že ten export bude jako zhruba na nové, nikde něco absolutní byla, vždycky si to vyveze a doveze, ale nebudeme exportérem elektřiny pro Evropu. To skončí. To bez toho bychom to asi nezvládli a ty modely, jenom to snížení spotřeby, jsme se k tomu dokliků, je tady, to jsou ty naše z té chytré energie, a ne, oni si je nevymysleli nevládní organizace, oni vznikli na základě podkladů pro Pačesovu komisi, tam byla řada analýz, které se do té doby třeba ani nedělali, možnosti úspor průmyslu a v domovním sektoru a i jde. A ty se potom mají dokupy. A když se to spočetlo, co všechno je možné, tak potom vylezlo, že tu energii lze šetřit, nejenom jí pořád potřebovat. No a to z toho vyplynulo potom nějaké ty sloupečky, a až ten opravdu radikální scénář je ten třetí, je výrazné snížení. Ale nepočítá to se exportem, dokonce se tam i dováží nějaké věci, ale ne jako to takový množství jako dneska. Jo, spíš menší, která bude jiný. Je to další? Tak jestli nemáme žádné dotazy, tak asi můžeme udělat přestávku před druhým blokem.